Hermann Tinc. Tinc se jmenoval a z rodiny on se živil většinou jako zemědělstvím a příležitostným také něco dělal v lese. A dobrý soused, tady vesměs se dobře snášeli ty lidi. Že oni nebyli tak blízko u sebe a to jenom po lese jako dotkli. Bylo to celkem dobrá snášenlivost mezi těma lidma. A byli zvyklí těžko pracovat, tak neměli moc šanci na nějaké šarvátky.